Kaplana. A, ahoj, dobrý den, ahoj. Doufám, že mě slyšíte na druhé straně. Nemám to jak ověřit, tak tomu budu věřit. Já jsem jmenuji Věroš Kaplán, mám nějaký Twitter účet, můžete si mě tam najít na Věroška, občas tam píšu zajímavé věci, většinou tam píšu takoviny. A co já vlastně dělám? Se přepíná, tak. Moje děti si myslí, že dělám na počítačů. Nejlépe mě vystihuje tady ten XKCD Comics, že snažím se ty počítače přesvědčit k tomu, aby dělali to, co chci já, aby ukazovali ty správná písmenka a tak. Já jsem od nějakého roku 2000 se starám o tu operations část počítačů, starám se o to, aby to běželo. Když to neběží, tak se to snažím přesvědčit, aby to běželo, hlídám to. A protože jsem strašně líný, tak zároveň ty věci se snažím zautomatizovat. Používám třeba Puppet, nástroj, který to za mě zautomatizuje a ty se dostanu do stavu, v jakém bych je chtěl mít. Používám Ansible, který dělá to samé, jenom žere o půl gigabajtu paměti méně. A protože přitom zároveň jsem ochoten si s tím vývojáři, kteří to ty aplikace dávají i povídat, tak si lidi myslí, že dělám DevOps. Dobře. Těch nástrojů, které používám za tu spoustu let, se mi nashromáždilo už nějaké množství nástrojů a čas po času někdo požádá, jestli bych to neodškolil, protože si lidi myslí, že tomu rozumím. A tak já pak teda školím. Za posledních několik let už mám přes 100 školení hotových a odškolených, zatím to veskrze fungovalo. Budu povídat o tom, jak se to o těch technických částech přípravy školení. Nebudu povídat o tom, o takových těch věcech, které se týkají výuky, jako jak to zase bylo vždycky poskládat, jakože třeba začít se má s nejjednodušším, až když funguje jednoduché, takže pak můžeme postoupit ke složitějšímu. To předpokládám, že je známé a jasné. A na to byla úplně jiná přednáška, tam se cítím tak silný zatím. No, to jsou ty nástroje, co používám. Je vidět, že to jsou většinou nástroje okolo operations a podobně. Tak úplně pradávno, když jsem říkal, já jsem býval vývojář, operations dělám až později, a moje úplně první školení bylo o Pythonu. Kolegové mě poprosili, prosím tě, ty vypadá, že ten Python umíš, mohl bys nám udělat rychlý úvod, abychom se tam rychle dostali do Pythonu a mohli v něm rychle vyvíjet věci. Já jsem říkal, to bude dobrý, tak požádal jsem mě za domácí úkol, ať si nainstalují všichni Python, protože to bylo malé punkové školení, všichni účastníci si přinesli svoje laptopy, měli tam už za domácí úkol nainstalovaný Python. Dva dny jsme si povídali o Pythonu a usoudil jsem, že školení je jednoduché, že by to vlastně šlo. Potom, o několik měsíců později, mě požádal kolega, jestli bych mu neudělal školení pro opravdové lidi, ne už pro moje bývalé kolegy, ale pro lidi, které jsem do té doby neznal, a že by potřeboval školení na Itzingu. Itzinga je monitorovací nástroj, Itzinga je monitorovací nástroj, kdo ji nezná, dělá to, že pravidelně hlídá nějaké stroje a služby, že jsou ve správném stavu. Třeba Itzinga pravidelně může zjišťovat, jestli mi nějaký web běží, a když mi neběží, tak ukáže velký červený čtvereček, a když neběží dlouho, když Itzinga neběží dlouho, tak do mě začne šťouchat, když mi začne posílat SMSky, maily, SMSky, a pak za mnou pošle chlapa, který do mě prácne. No, to dělá Itzinga. Skládá se z nějakých částí, má vzadu běží nějaký démon, který se musí nainstalovat. Vepředu my na Itzingu vidíme, když ji pozorujeme jako uživatel, tak vidíme z nějaké webové rozhraní, nějaké PHP. To PHP potřebuje přistupovat nějaké databáze, takže je potřeba tam mít databázi a je tam spousta malých drobností, jako třeba bylo by pěkné, kdyby to bylo zabezpečené a podobně. Tak, říká se, že
dobrý trpasličí kovář na zemní ploše začne s tím, že si vezme kámen, z kameny udělá velké, pomocí kameny udělá kladivo a s pomocí kladiva pak udělá spoustu dalších nástrojů. No, bohužel mi to na školení Itzingy tak úplně nepřišlo mi to vhodné, že bychom si Itzingu nejdřív nainstalovali všichni a pak bychom s ním pracovali. Protože ta instalace té Itzingy by obnášela to, že bychom zabíhali do detailů, vysvětlili si, proč děláme tohle a proč děláme tohle. A pak o půl dne později bychom už konečně měli Itzingu a s kterou si mohli pracovat. Takže moje myšlenka byla, děláme to jednoduše, nejdřív použijeme všem účastníkům, nainstalujeme nějakou Itzingu a budeme pracovat na ní a až se to naučíme, tak to celé smažeme a zkusíme si to nainstalovat. Už budeme o ten chytřejší, už budeme vědět, jak se to, proč to děláme a co děláme. Myšlenka dobrá. Zároveň jsem se bál, že kdybychom si všichni pracovali na jedné Itzingze, takže bychom potřebovali, že by se stalo, že jeden účastník by tu Itzingu těm ostatním rozbil a ostatní by neměli na čem pracovat. Dobře, tak jak z toho ven? Když se školilo ještě před koronavirem, někteří si to možná pamatujete, tak školilo se v nějakých počítačových učebnách, vypadalo to třeba takhle. Jsou tam nějaké počítače, monitory, chybí tam lidi. A na každý, bylo by pěkné na každém z těch počítačů nainstalovat tu Itzingu nebo nějaký jiný software, s kterým budeme pracovat, a zkusit na něho a zkusit pracovat na něm. Já nevím, jestli je v publiku někdo, kdo se někdy staral o počítačovou učebnu. Já jsem to jednou zkoušel a pamatuju si, že bylo opravdu náročné běžnou počítačovou učebnu dostat do stavu, kdy na všech strojích běží to samé. Vím, že kolega na jedné fakultě to pak dělal tak, že vždycky v pondělí tu učebnu přeinstaloval, ona mu do pátku vydržela. Tak to bohužel si tady dovolit nemůžu, to je počítačová učebna, která je buď pronajatá, nebo je agenturní a není dobré to celé přeinstalovat, protože pak tam přijde zase další lektor a rozbilo by se mu to. Tak říkal jsem si, bylo by pěkné, kdybychom to mohli odlučit ve virtuálních strojích. Tak, by se s tím dalo udělat. Jestli se někdo používá Vagrant, psáno Vagrant. Vagrant je wrapper nad nějakou virtualizací nebo nad nějakým nástrojem, který umí pěkně pouštět virtuální mašiny. Nebo nejenom virtuální mašiny. Je možné udělat to, že pokud má člověk na svém počítači třeba VirtualBox nebo nějakou jinou virtualizaci, čili i na té třeba i té učebně může být VirtualBox, tam většinou bývá, tak napíšeme Vagrant app a pokud máme, a Vagrant má soubor, který se jmenuje Vagrant file a on na základě toho popisu by dokázal vytvořit virtuální mašinu a na tu virtuální mašinu by dokázal nainstalovat všechno, co je potřeba. Tak co by se tak mohlo zkazit? Zároveň je to tak, že kolegové z NetWays, z té firmy, která se stará o Itzingu, nebo z hlavních přispěvatelů Itzingy, tak udělali Itzingový box, udělali Vagrantový box pro Itzingu. Takže teoreticky by mělo se stát to, že vezmu, napíšu Vagrant app a ono se to nainstaluje. Zkusil jsem to právě na jednom školení. Skoro to fungovalo. Nevím, jestli tam tedy Ondra Celecká byl nebo nebyl, jak tam, já myslím, že už tam nebyl. A zjistil jsem, že prerekvizita instalace pomocí Vagrantu je ta, že tam musel být VirtualBox a funkční Vagrant a tak. A dostat, zase jsem narazil na to, že v té počítačové učebně bylo potřeba dostat VirtualBox do stavu, kdy fungoval. Moc práce. No, takže toto školení jsem odučil, měl jsem to štěstí, že tam bylo 10 počítačů v učebně, zároveň tam byli jenom 4 účastníci, takže jsme si z těch 10 účastníků, z 10 strojů, dokázali najít nějaké 4 fyzické stroje, na kterých se nám povedlo rozběhnout VirtualBox, dokázali jsme to odškolit. Takže neskončilo to velkým facepalmem, skončilo to jenom malým facepalmem. Tak jako ve skrze úspěšně.
Na druhou stranu říkal jsem si, že to už nikdy nechci zažít. Co se s tím dá udělat? Půjdeme do cloudu. Dneska se říká, dneska se všechny ty nástroje nebo věci přináší do cloudu. Správci cloudu, majitelé cloudu říkají, pokud budete potřebovat třeba nějakou krátkodobě pronajmout nějaký strojový výkon, nějaké virtuální mašiny, přijďte k nám, pronajmete si je za den, pronajmete si je na den nebo na dobu, kdy je potřebujete, pak je zase zničíte, zaplatíte 0,0 nic. Je to pravda. Vlastně školení, když školení jsem přesunul do cloudu, začínal jsem na DigitalOceanu, zkoušel jsem Scaleway, aktuálně to zkouším na AWSku, je to veskrze jedno, kde se školí, ale ta myšlenka je, že si jenom krátkově pronajeme stroje, je docela pěkná. Vím, že někdo z kolegů se školí, tuším na VPS Free, že tam taky si pronajali nějaké malé virtuální mašiny. Čili rozhodnutí bylo, půjdeme do cloudu, pronajeme si mašiny. Mimochodem, myslím, že náklady na školení, když je to školení drahé, že musí pronajmout hodně velké mašiny, tak se dostaneme asi na 5 korun za účastníka za den, což už je docela pěkné, což je v podstatě zanedbatelné. A když to srovnám s těmi nervy, které jsem měl s tím, aby ta učebna opravdu fungovala, tak je to výrazně jednodušší pronajmout si stroj v cloudu. Poručuji. Tak. Jedna z věcí, kterou školím, je Ansible. Ansible už dneska, doufám, všichni znají, kromě těch, co spali posledních 5-8 let pod kamenem někde. Ansible je, klasicky dřív to fungovalo tak, že když jsem měl nějaký virtuální fyzický stroj, přihlásil jsem se tam se záčkem, něco jsem napsal, ono se to nějak nastavilo a pak to třeba fungovalo. Ansible dělá vlastně to samé. Ansible se přihlásí na ty virtuální stroje, nebo na stroje, tam něco udělá, na základě nějakého receptu, nějakého playbooku, který já mu popíšu, a Ansible to dokáže a nastaví ty stroje. To znamená, když já napíšu Ansiblový playbook, který mě nastaví stroj, tak můžu nastavit třeba stroj s Itzingou, tak můžu nahodit 8, 10, 12 virtuálních strojů, naaplikovat na ně jeden a ten samý playbook a bude to fungovat. Výborně. Ansible krásně fungoval. Čili ta část, kdy potřebujeme nakonfigurovat už prázdné holé stroje, ta je vyřešena. To se nás vyřeší Ansible. Je potřeba ho umět, školím ho, tak protože ho školím, tak jsem se ho musel naučit, používám ho denně, tak nic se neho nezbylo. Tak Ansible je docela dobrý nástroj, doporučuji. Existují alternativy, jsou třeba Puppet, Chef, nebo něco podobného. Tak. Ansible má dokonce i moduly pro nahazování strojů virtuálních v těch cloudech. Existuje tam modul pro DigitalOcean, který nahodí droplet, ty virtuální mašiny DigitalOcean. Existuje v Ansible modul, který nahodí instanci v AWSku, existuje modul, který nahodí ve Scaleway, prý bude existovat něco i pro VPS Free. VPS Free už má taky API. Takže umíme nahodit virtuální, nakonfigurovat už čistý virtuální stroj. Kdybychom měli Ansible, což z začátku jsem tak používal, tak Ansible ty virtuální stroje můžeme i zapínat a vytvářet, což je fajn. Trošku hloupé na tom je, co Ansible umí, ale nedělá to úplně dobře, tak když ten virtuální stroj v tom tam nahodím, tak si musím držet informace o tom, kdy ten virtuální stroj běží, který z nich to je a tak, a bylo by lepší to použít něco pohodlnějšího. Na to existuje druhý nástroj. Na to se lidé, kteří se starají o infrastrukturu, tak pravděpodobně znají nástroj Terraform. Terraform je od HashiCorpu, to je společnost, která vyrábí velmi pěkné nástroje pro lidi, kterým ostatní říkají DevOps. A Terraform umí napsat, pro Terraform může napsat nějakou konfiguraci, nějaký manifest, a Terraformu můžu třeba říct, já bych chtěl nahodit virtuální stroj, nebo 10 virtuálních strojů, a můžu mu říct, k těmto virtuálním strojům bych chtěl třeba přiřadit nějaká DNS jména. A v Terraformu to můžu popsat, on to vytvoří, Terraform nedělá nic jiného, než že volá API do těch veřejných cloudů nebo do nějakých jiných služeb, které mají API. Terraform to vytvoří a dokáže mi vypsat nějaký výstup.
Když mě potom ty stroje omrzí, když už je nepotřebuju, když je třeba večer po školení, tak můžu napsat Terraform destroy, a protože Terraform má poznamenané, které virtuální stroje nebo které resources vytvořil, které zdroje existují, tak pak je můžu zase po sobě uklidit. Takže už by se mi nemělo stát to, co se mi stalo v začátku s Ansiblem, že to školení, že jsem po školení ty stroje nevypnul, protože jsem je ztratil, neskontroloval jsem si to. A Terraform umí udělat to, že po mně zničí, což je strašně příjemné. Terraform. Jak to pak v praxi vypadá? Napíšu nějaké Terraformové manifesty, pak napíšu Terraform apply a Terraform si drží lokální stav. V lokálním stavu před začátkem školní napsané nemáme zkuštěného vůbec nic. Když je tam napsané, nemáme spuštěného vůbec nic, tak Terraform se podívá, aha, Viroš bych chtěl, aby nahodil 6 virtuální strojů, takže Terraform to udělá. Terraform nahodí stroje, udělá nějaké věci, je vidět, že jo, vytvoří SSH klíč, aby se na ty stroje dostal, vytvoří droplet DigitalOceanu, počká minutu a 8 sekund, aby ho vytvořil. A když to potom, když je ten stroj vytvořený, tak pak je tam navázané třeba vytvoření DNS záznamu a pak udělá třeba nějaké DNS záznamy. A pak řekne, vytvořil jsem 8 zdrojů, tohle je mikroskopické školení jenom pro jednoho účastníka, kterým jsem si testoval to, že to školení stále, že školení můžu připravit. Takže pokud můžu doporučit, Terraform je docela pěkný nástroj na vytváření resources, nějakých zdrojů někde u jiných poskytovatelů zdrojů, které mají API. Když napíšu Terraform apply, vytvoří se to. Když napíšu Terraform destroy, tak se to všechno zničí. Tak. Takže máme vytvořené stroje v cloudu a jsme na školení a můžeme účastníkům říct, výborně, přihlašme se, no, když tam právě přijdu, řeknu, dobrý den, budeme školit v cloudu, protože ty počítače tady v té učebně jsou prokleté, a řekneme, a prosím vás, přihlašte se každý na svůj virtuální stroj. Ze začátku jsme se zkoušeli rozpočítávat, říkal jsem prvý, druhý, nepovedlo se to, nefungovalo to. Pak jsme přišli na sofistikovanou papírkovou metodu. Požádal jsem kolegyni, aby mi tady ten seznam IP vytiskl se, připravil se virtuální stroje. Požádal jsem kolegyni, aby mi vytiskla papírek se seznam všech virtuálních strojů. Rozstříhal jsem to a každému účastníkovi jsem dal jeden papírek, čímž to pádem se zajistilo, že na každém stroji je na nejvýš jeden účastník. No, oblíbený problém při školení je, já jsem na stroji a už je tam někdo jiný. A pak, když si ty dva šlapu naprostý, tak to nedělá úplně dobrotu. Tak. Zároveň jsem vytvořil nějaká hesla, nějaké uživatelské účty, training, použil jsem ověřené heslo nebo USR 123, tohle je vlastně přesmička, tak to je ještě bezpečnější a mohli jsme pracovat. Výborně. Vidívám se do komentářů, kolega se tam ptá, co se stane, když v Terraformu přijdeme s osobou, v které máme ty aktuální stavy. To je špatný. Když nemáme aktuální stav, tak nevíme, co se děje. Dá se to nějak zachránit, ale je to spousta ruční práce. Fajn. Tak, čili aktuální stav, máme nahozený virtuální stroje, každý účastník má virtuální stroj, ty stroje jsou už nakonfigurované, protože jsme naaplikovali Ansible a máme tam nějaké uživatele. Paráda, můžeme školit. Co by se na tom dalo vylepšit? Jsou tady adresy, které je potřeba si pamatovat, nějaké předávat. Málo kdo rád připisuje adresy, s výjimkou lidí, kteří pracují v nějakých korporátech, tam málo kdy mají DNS, co jsem viděl. Tak bylo by lepší, kdyby jsme mohli použít DNS záznamy. Tak. Terraform to samozřejmě umí. Jsem vlastně už říkal před chvilinkou, Terraform umí vytvářet nejenom virtuální stroje, ale Terraform umí aplikovat, umí vytvářet zdroje i v jiných providerech než tvůrci virtuální strojů. Pokud máme třeba někde DNS server, který umí RFC 2316, nebo DNS update, nebo jak se to jmenuje, můžeme Terraform využít k tomu, že nahodíme virtuální stroj a jeho název zaneseme do DNSky.
vedlejší efekty tak v tom, že tady tuhle tu věc, vlastně tady, tyhle, tady tahle ta jména už si můžu připravit doma a nemusím spoléhat na to, že kolegyni bude zrovna dneska fungovat tiskárna, protože tiskárny jsou taky většinou prokleté. Tiskárny poznají, když spěchám, tak tiskárna to většinou pozná a zasekne se. Už jsem se naučil, že nikdy tiskárně nesmím prozradit, že spěchám. Pak většinou funguje. A že tohle si můžu připravit doma, můžu to rozstříhat doma a pak to účastníkům rozdat. Paráda. Co by bylo ještě lepšího, kdybych nemusel stříhat. Jsou to nůžky, je to nebezpečné. Našel jsem doma, při úklidu jsem našel tiskárnu na štítky. Tiskárna na štítky je taky tiskárna, dají se do ní štítky, jsou samolepicí a ona je potiskne. Našel jsem tiskárnu od Zebry, měl jsem štěstí, že funguje na Linuxu, na Aukru si pohybí okolo 1000 korun za kus, jeden štítek se vejde pod korunu, takže školení to sice prodraží, ale to pohodlí je úžasné. Z tiskárny mi pak vylezou nějaké štítky, tam pošlu, připravím si štítky, pošlu je tam, vylezou, já si jenom vezmu a když už přijedu na to místo, kde školím, tak účastníkům jenom do materiály vytisknu, přilepím jméno toho, co dneska školíme. Obvykle se ještě ujišťuju, opravdu dneska školíme Icingu, jsem tady správně. Vytisknu, nalepím na materiály jméno toho, co školíme, nalepím tam uživatelské jméno, heslo a nalepím tam i, na který stroj se mají hlásit. Vypadá to velmi profesionálně a stojí to velmi málo času. Tak. Co by bylo ještě lepší, tak Terraform umí. V Terraformu, kromě providerů, které vytváří věci, které vytváří nějaké zdroje, třeba DNS záznamy, virtuální mašiny, tak je tam i stabilní generátor náhodných zvířat nebo náhodných věcí. Takže pokud můžu říct, prosím tě, vygeneruj mi náhodné jméno, nějaké adjektivum a k tomu podstatné jméno, nebo dneska tam jména zvířátek. Díval jsem se, ten generátor je přímo z Golangu, takže kdo používá Golang, tak v Golangu je modul na generování náhodných jmen zvířat, je to vždycky adjektivum, podstatné jméno. A zároveň můžu Terraform zneužít i k tomu, aby mi generoval náhodná hesla. Takže co je možné, je možné to školení pak dostat do podoby, kdy každý uživatel bude mít přiměřeně náhodné jméno a jméno stroje. Takže bude těžší uhodnout to jméno stroje pro ostatní účastníky školení, kteří by chtěli škodit, a bude mít náhodné jméno, náhodné přihlašovací heslo. Což je docela příjemné, protože zase, když tam bude potřebovat někdo škodit kolegovi, tak mu to dá víc práce. Dobrá zpráva je, že za těch 100 školení se to stalo asi jednou, že to kolega zkoušel, jestli to bude fungovat. Jsou to ajťáci, chápu to, ale je možné to riziko minimalizovat právě tímhle ctím. Zároveň na ty stroje si dávám svůj veřejný SSH klíč, abych měl možnost tam zasáhnout, když je nějaký problém, když se něco hrozně rozbije. Tak. Bohužel tady to kouzlo s generováním jmen a hesel a lepením na papírky funguje jenom, když se školí naživo. Nefunguje to, když si rozdělujeme jména a hesla, takže se rozpočítáváme někde v nějaké Google tabulce. Ale to nevadí. Ještě půjde vylepšit třeba posílání e-mailem. Fajn. Tak, čili máme vytvořenou infrastrukturu, v té infrastruktuře ty holé virtuální stroje, máme k ní vytvořené nějaké uživatele, Terraform umí říct těm strojům, aby si nějak konfigurovali, dá se na to použít třeba user data, to je věc, která když nahazuju v cloudu virtuální stroje, tak jim můžu poskytnout nějaká uživatelská data a obvykle v těch strojích v cloudu běží démon Cloud Init, který se podívá, jestli nemám nějaká uživatelská data a podle toho ten stroj donastaví. Používá se to třeba k tomu, abych tam pustil Ansible playbooky, donastavil nějaká jména, hesla nebo něco podobného. Takže když to nahodím, pak můžu pustit Ansible playbook, použiju Ansible, řeknu, dám jméno
vlastně tam e-mail nástroj, ten Terraform vygeneroval. Terraform umí vygenerovat lokální soubor a neaplikuju playbook. Pak Ansible namaluje spoustu graf a ty stroj nastaví. Hotovo. Co se může pokazit tady při používání Ansible lokálně? Ansible je parádní nástroj, ale jak jsem říkal, dělá to, že se SSHčkem nebo nějak jinak hlásí ten vzdálený stroj a něco tam provádí. Ze začátku jsem školil v Praze, tak jsem dojížděl z Brna a ty stroje jsem nahazoval až ráno, abych ověřil, že to funguje a aby jsme nemuseli platit noc a zároveň, aby to bylo pohodlnější. A zjistil jsem, že mezi Brnem a Prahou je několik úseků, kde internet funguje. Ne, vždycky ty úseky byly dost dlouhé na to, aby se tam dala navodit celý Ansible playbooku. Když se to zlepšilo, nevím, ale dá se to najít krásný workaround. Jednak Ansible umí Ansible pool, čili těm koncovým strojům můžu říct, prosím tě, nakonfigurujte se. Ansible pool udělá to, že stáhne z dálného počítače nějaký gitový repozitář, stáhne z něho Ansible playbooky a aplikuje se. Co je ještě lepší, tak Ansible, existuje Mitogen for Ansible. Pokud používáte Ansible a nemáte Mitogen, tak doporučuji se na něj podívat. Mitogen je věc, která přepracovává koncept navazování spojení v Ansible, funguje jako nějaký plugin. A krátká verze způsobuje zrychlení běhu Ansible 2x, 7x, naměřili jsme jenom 10x. Dělá to tak, vyměňuje to navazování se záčkem. Takže to, co dřív nešlo nahodit, třeba okolo České Třebové býval internet dřív, a tam to nešlo nahodit, tak pak už šlo nahodit během třeba 10 minut, 5 minut šlo nahodit celý virtuální stroj s Icingou. Tak mi to byl docela pěkný nástroj. A říkal jsem si, nešlo by to ještě nějak lépe. Ansible AVX je webové rozhraní, do kterého já můžu nahrát Ansiblové playbooky a říct, nahrát seznam strojů, nebo si je můžu vytáhnout třeba z cloudu, a Ansiblem a pak AVX řeknu, prosím tě, naaplikuj tenhle playbook na tuhle sedu strojů. A AVX může běžet někde, kde je stabilní internet, nemusím ho vzít sebou v vlaku, takže AVX má puštěné v nějaké infrastruktuře, kde ho stejně potřebuju. A když nahodím ty virtuální stroje Terraformem, tak pak jenom AVX můžu říct, protože AVX má taky API, tak mu jenom řeknu, prosím tě, stáhni si seznam strojů z cloudu, neaplikuj na ně playbooky. Tak tahle operace trvá i na Wi-Fi ve vlaku Českých drah trvá třeba 30 sekund, to většinou člověk někde sežene. A pak, když přejede zase z České Třebové někam k Pardubicím, když internet zase máme, tak se podívá, jestli to proběhlo. Ono to většinou proběhlo. Tak AVX je docela pěkný nástroj, doporučuju. Pro nahazování školení je docela elegantní, není potřeba ho mít jenom pro nahazování školení. Máme ho primárně pro správu strojů, ale tady se využije taky. Co je na AVX ještě pěkné, a je to taky jedna z méně známých vlastností, tak AVX má provizní callbacks. Je to tam někde zašité v konfiguraci, jsou tam tajná data, takže jsem to přibarvil růžovo. A AVX ke každému šabloně jobu, to je to, co toto AVX může pouštět, existuje callback. Je tam callback adresa a když já ji zavolám z nějakého konkrétního stroje, nebo když tu adresu zavolám s nějakým konkrétním tajným tokenem, a zároveň volám ze stroje, na který se ten job může aplikovat, tak AVX řekne, aha, on se asi probudil, ten stroj, a chtěl by nakonfigurovat. Takže je možné dělat, takže pokud bych náhodou dokázal ty stroje v cloudu, které nahazuju, naučit, že by volali do AVX, bych dosáhl toho, že ten stroj Terraform ho nahodí, ten stroj se probudí, zavolá AVX už sám od sebe, a bude to, a ten AVX se na něho vrhne a nastaví ho. A ejhle, ten Cloud Unit to umí, myslím, že se to jmenuje Phone Home, zavolat domů na to nastavení v Cloud Unitu. Takže vlastně z toho nastavení, kdy jsem
nahodil virtuální stroje Terraformem, pak jsem stáhl Playbook, pak jsem mě aplikoval Playbook, se to zjednodušilo na to, že Terraformu jenom řeknu, prosím tě, tenhle stroj by měl zavolat na AVX, které běží nějakým stabilním internetu, a AVX, poté co ten stroj se zapne, tak AVX se na něho vrhne, nakonfiguruje ho, a já nemusím ani u toho, u těch pár dobit zapínat internet, zapínat počítač, a podívám se jenom, jestli je to nahozené. Tak AVX pro vyžní callbacks je taky docela pěkný nástroj, jak se to dá zneužít. Tak. No, takže školení vypadalo pak nějak takhle, byli tam účastníci, je vidět, že účastníci vlastně ve finále preferují vlastní notebooky často. Přičítám to tomu, že na vlastní notebooku mám pohodlnější klávesnici než na těch školicích počítačích, nebo jsem na ní víc zvyklý. Takže je vidět, že účastníci mají vlastní počítače a je to úplně jedno, protože můžou používat vlastní počítače a hlásit pracovní ve veřejném cloudu. Mimochodem, co tady asi je, možná je vidět z dálky, tak je vidět, že to jsem já mimochodem, tady to vepředu. A je vidět, že se mi osvědčilo, když školíme, a tak třeba konfigurace iCingy není moc pracná, ale je výhodnější, ale pokud bychom ji psali úplně z nuly, s účastníky společně, tak by to bylo, tak by byla velká šance tam dělat spoustu chyb. Docela se nám vyplatilo mít připravenou nějakou konfiguraci, kterou tam kopírujeme, děláme už nějakou na těch strojích, on si to samozřejmě dokáže. Jenom ji přidáváme do živé konfigurace iCingy, tu vzorovou, a jenom tam něco upravujeme. I tak při tom způsobíme dostatečné množství chyb, proto aby jsme se něco naučili, pochopili, vysvětlili si, proč to nefunguje, ale je to něco rychlejší. A co tady je vidět, tak při školení rád používám T-Max, protože v levé části mám okno, kde ukazuju, co dělá, jak vypadá konfigurační soubor. V pravé části mám okno, panel, v kterém ukazuju, co to vlastně udělalo. Tak T-Max je taky docela elegantní nástroj na školení těch obs věcí. Funguje to. Tak. Jedna ze zlomyslností, na kterou jsem narazil, tak je Let's Encrypt. Když už školíme, nahazujeme něco v cloudu, bylo by pěkné to mít zapnuté, mít zabezpečené, když už rozdáváme jména hesla, aby se jim lehce odposlechnout, obzvlášť, když třeba zmíníme z toho, nebo usilujeme na 2-3 něco jiného. Já nevím, jestli někdo ví, kolik, že Let's Encrypt má nějaký rate limiting, má nějaké omezení na množství certifikátů, které můžu vystavit za, nevím, jestli den nebo týden. Rozhodně tam je. Tak, je to, když jsem připravoval školení pro 20 účastníků, tak jsem na něj narazil, protože to školení, příprava školení občas probíhá tak, že to nahodím, zjistím, že to je celé špatně, protože se celé zničím. Takže když při přípravě těch certifikátů, přípravě toho školení zapínám a vypínám virtuální stroj, oni si pokaždé vygenerují nový certifikát. A protože jsem líný ty certifikáty generovat v testovacím prostředí ze staging Let's Encryptu a generoval jsem je z produkčního, tak jsem na to narazil. Je tam limit, je to tady vidět, 50 certifikátů za týden na jednu registrovanou doménu. Je tady odkaz Let's Encrypt .rate limits, je tam, je dobré o něm vědět. Skončili jsme, poté, co se mi to stalo jednou, tak jsem věděl, že tohle to už nesmím dělat. Aktuálně přepracovávám generování certifikátů tak, abych používal Valtar certifikáty, žolíkové, hezky česky, s hvězdičkama. A ty zase není možné, aby si generovali ty stroje sami od sebe. Takže jsem na to začal využívat Acme DNS, to je z jednoho webu českého o Linuxu open sourceu. Acme DNS je poměrně jednoduchý způsob, je to malý jednoúčelový DNS server, který se je možné zneužít k tomu, aby mi vygeneroval hvězdičkové certifikáty pro spolupráci s Let's Encrypt, nebo ještě jinak. Poskytuje mi nástroje k tomu, abych mohl pohodlně z Let's Encryptu vytáhnout hvězdičkové certifikáty.
Takže aktuálně je to tak, že vygenerují certifikáty, nahrávají na nějaké veřejné místo, odkud se ty stroje postupně berou a funguje to taky. O AquaDNS vyšel článek na Routu, já jsem ho napsal. Napsal jsem ho já a přesto by mohl být dobrý. Ten software jsem nepsal já, ten dobrý je. Tak. No, po nějaké době jsem spozoroval, že ty učebny se postupně zjednodušily. Tohle je ta samá učebna o asi rok později, z které byla ta fotka předchozí s účastníky. Ta učebna dokud vrhová do stavu, kdy účastníci si nosí vlastní laptopy, protože ty počítače byly rozbité a zůstaly v učebni nějaké dva nebo tři počítače pro lidi, kteří pracují typicky v bance, protože z banky jim často nedovolí přihlásit se do veřejného internetu z jejich počítačů. Tak tohle to je, tak zdá se, že to funguje. Výborně. To je asi všechno. Jo, tak to je aktuálně konec přenosu. Je vidět, že můžeme pro nahazování virtuálních strojů pro školení použít Terraform, on nám je nahodí. Můžeme použít Ansible, který nám ty virtuální stroje nějak nakonfiguruje. Můžeme využít AVXko, které nám zjednoduší nahazování těch virtuálních strojů, protože ten virtuální stroj po svém zapnutí může zavolat AVXko říct mu nastav mě. A pak už zbývá jenom školit, přidat co nejvíc znalostí a tak. Všechno. To je za mě asi všechno, co jsem chtěl předat, ukázat. A jestli jsou nějaké dotazy, to můžu podívat. Tak dotazů jsem za... Jo, jsou... promiň. Teda promiňte. Ahoj. Ahoj, já jsem Ondra. Bude to asi tak, to je jednodušší. Dotazů tady výrazně moc nebylo. Byly tady spíš komentáře k tématu. Ondřej Celetka dodává, že ten rating na... Jo, že takovou tiskárnu vždycky chtěl, tak možná se... nabídl, asi před rokem. Tak pravděpodobně si vymýšlí teďka, že ji vždycky chtěl, protože on asi... On ji vždycky chtěl, ale na to zapomínala. Nebo ji chtěl levně moc. Nevadí. Já teda za sebe velmi zajímavé, protože řešíme v práci něco podobného a jsem tak v půlce cesty, zhruba v té cestě, kde říkal, že je Ansible skvělý nástroj, ale že to vytváření těch virtuálních strojů není úplně pohodlné přes Ansible, tak asi jo, pravděpodobně... Ono to funguje. Ono to funguje, to vytváření virtuálních strojů přes Ansible, ale je tam, musí se tam udělat nějaká kouzla s tím, abych si pak poznamenal jméno toho virtuálního stroje a musí se to nějak napsat a Ansible k tomu není úplně primárně určený z začátku. Ale samozřejmě, že to dokáže. Jo, my to řešíme právě dynamickým. Máš na pozadí a jestli si můžeš dovolit použít Terraform, tak to rozhodně doporučuju. Asi by to stálo za úvahu. Určitě. Tak tady se nám rozepsali dva uživatelé, tak Ondřej Celetka pravděpodobně bude reagovat na poznámku s tiskárnou. Já nevím, kam se mám podívat. Jo, jestli máš v levé části bys měl mít veřejný chat. Vidím public chat, vidím. Jo, a dole pod tím vstupním oknem je, tam se píše, jestli někdo píše. Teda alespoň u mě. Já jsem tady, až já nejsem v Brně, já jsem daleko od Brna, asi 10 kilometrů, tak možná kým to ještě nedorazilo. Jo, to... Ondřej Celetka píše, já pracuji na řešení Vagrant plus Ansible. Potřebuju neomezeně škálovatelné prostředí bez finančních konsekvencí. Čeho bych se měl bát? Jo, Ondra se ptá, jo. Já si myslím, že pokud se budeš ve stavu, kdy bude účastníci školení mít na svých počítačích fungující Vagrant, tak bych se nebál. Tak to bude fungovat. Problém byl v tom, že Vagrant používal VirtualBox v těch učebnách a VirtualBox v některých učebnách je nainstalovaný velmi zuřivě, tak, což většinou způsobuje to, že nefunguje. Pokud Vagrant funguje, tak je všechno v naprostém pořádku a je to moc dobrý nástroj a používáme ho taky. Ale to je...
Takže jediný předpoklad je to, že Vagrant musí fungovat. Ne všude, není kde Ondra chce školit, ale pokud Vagrant nebude fungovat, tak se to celé pokazí, Ansible může nainstalovat dovnitř ty virtuální mašiny. Pokud Vagrant bude fungovat, tak pak není žádný problém. Jo, tady píše, jo, že je problém na Windows, kde potřeba Windows, tím si musí vypnout Hyper-V. A já bohužel Windows vůbec neumím, takže toto věc bych nedokázal vyřešit a obdivuju Ondru, že to řeší. A to je s tím VirtualBoxem, to jsou samé problémy. Popravdě na Linuxu se mi osvědčil libvirt jako daleko lepší backend, protože třeba VirtualBox ve Fedoře de facto by default není nainstalovaný a pokud je zapnutý Secure Boot, tak se musí doinstalovat modul do jádra, který je ale nepodepsaný, protože nepochází z ověřených zdrojů, takže se to musí podepisovat a jsou s tím samé obtíže. Které Fedoře? Ve Fedoře musí, je VirtualBox součást 32, jsem tohle řešil. Takže není ve standardních repozitářích, je v... Jo, VirtualBox se obvykle doinstalovává v Oracle, ano. A právě problém je v tom, že když má člověk zapnutý Secure Boot, tak ten modul se nevzpustí. Řešil jsem stejný problém i s jiným nejmenovaným hypervizorem, který na Linuxu taky běží od VMwareu. Rozumím. Tak přiznám se, že na to jsem nenarazil právě díky tomu, že jsme odešli do cloudu a množství rozčilování versus s VirtualBoxem nebo s lokální instalací výrazně kleslo. Přibylo nové rozčilování s cloudem. Stalo se mi třeba na školení, že nám na 20 minut vypadlo síťování u jednoho levného cloudu. Od té doby jsem u nich už neškolil, našli síť, to bylo okolo oběda, takže jsme mohli říct, půjdeme na oběd, třeba se to samo opraví. A naštěstí samo se to opravilo. Adam Havelka píše poznámku, že Vagrant se dá použít například i z LXC, takže z kontejnery. To je rozhodně pravda. V našem případě by nám to nepomohlo, ale vím o tom a může to být dobrá volba. VirtualBox je znám tím, že není nic nejrychlejší. Díky. Je tam ještě nějaký další dotaz nebo komentář? Další dotaz není a zdá se, že nikdo nepíše. Pokud chcete, tak ještě pište do chatu. I po skončení přednášky teoreticky může Věroš reagovat na vaše komentáře. Nezapomeňte přednášku ohodnotit. Je to výborná zpětná vazba pro nás organizátory, pro Věroše jako přednášejícího. To bude asi všechno. Já moc děkuji Věrošovi za velmi zajímavou přednášku. A budeme se těšit zase někdy naslyšenou, naviděnou na nějakém dalším Open Altu. Bude večer party po Open Altu, nebo nebude? Večer budou otevřené streamy, respektive ty jednotlivé tracky zůstanou otevřené místnosti a měla by tady být volná diskuze. Dokonce tady už se dohodli, že tady bude nějaká diskuze ohledně mobilních platform, takže pokud jste nadšenci do mobilních platform, dali si tu sraz. Tak jo, díky. Díky moc.